proto jsem tolik zdůrazňoval to, že to rozhodnutí podle mého názoru mělo přijít dřív, protože ti studenti byli v jakémsi zvláštním váku, kdy neměli před sebou ten jasný termín, výuka probíhala distančním způsobem, velmi složitě se to rozbíhalo a to chci znovu zdůraznit, že jak učitelé, tak žáci i ředitelé škol odváděli v této mimořádně složité situaci skvělou práci.